Krásný den, vítejte u sledování Expressu Hradce Králové. Dnes se budeme věnovat sportu a taky kultuře. Jsem ráda, že jste s námi. Poslední červencová neděle v Hradci Králové tradičně nabídla nábřeží sochařů. Plastiky vytvořené na Mezinárodním sochařském sympoziu v Hořicích teď zdobí Tylovo nábřeží a náměstí Svobody. Vernisáž doprovázel koncert se známými filmovými melodiemi. Filharmonici měli u diváků úspěch. Po kulturní odmlce kvůli koronaviru si totiž publikum vyžádalo hned několik přídavků. Je hrozně dobře, že tato akce, která začala asi před 18 lety, si vytvořila svoje místo v kulturních podnicích našeho města a jsme tomu velmi rádi. Je strašně dobře, že epidemie se uklidnila a můžou znova být pořádány kulturní akce. Centrum Hradce zdobí 4 nové sochy z pískovce od 5 umělců. Město si je půjčilo na rok. Z Ukrajiny Olena Dodatko. Socha se jmenuje Bod spojení. Pak je tam Iva Junková s Janem Slovenčíkem. Tam udělali, jmenuje se to Boží muka, je to vlastně taková položená kaplička, podsta baroku by se taky dalo říct. Pak je tady Robert Schmidt z Německa, pak tady je Litevec, Algimanta Šlapakis a ten udělal takový naslouchadlo. Letos sympozium vybíralo z 360 sochařů, do dalšího ročníku se mohou zájemci hlásit už teď. Lenka Hindráková, televize V1. Plánovaný čtyřpruh na severním přivaděči z Hradce Králové k dálnici D11 dostal zelenou. Radnici a ředitelství silnic a dálnic se totiž podařilo najít místo napojení hradecké čtvrti Svobodné dvory. Kvůli výstavbě 800 metrů dlouhého čtyřpruhu museli stavaři zaslepit spojovací ulici v místní části Svobodné dvory a to se místním nelíbilo. Teďka nalezena, řeknu, náhrada, která vyhovuje jak ŘSD, tak vyhovuje městu Hradec Králové občanů Svobodných dvorů. Je to napojení kousek dál za tou benzinovou pumpou, který přes pole umožňuje napojení ulice spojovací a ulice k dolíkám na vyšší dopravní systém. Máme zesmluvněnou dokumentaci pro stavební povolení. V příštím roce bychom chtěli na základě zpracované dokumentace provést vysoutěžení zhotovitele a pravděpodobně začít stavět. Předpokládaná cena je přes 100 milionů korun. Do té doby bude dálnice propojená s velkou okružní křižovatkou u ČKD stávající silnicí 1/35 směrem na Jičín, a to ve dvou pruzích. Dovoleným odzvonilo a tým Mountfieldu Hradec Králové vyjel na led i s novými tvářemi, včetně golmana. První tréninky mají úspěšně za sebou, moc si ale neodpočinou. Už za týden je čeká zápas. Tak to vypadá jedna z akcí při tréninku pod vedením staronového trenéra Tomáše Martince. Absenci na ledě měl akorát Radek Smoleňák, který doléčuje zranění z loňské sezóny. Pár kluků odešlo, přišlo asi, já nevím, 5-6 zhruba nových kluků, včetně golmana. Není to až tak velká změna. Budeme chtít hrát nahoře a samozřejmě budeme chtít jít přímo do play-off. Novou posilou Hradce jsou například útočníci Patrik Lampér a Achty Oksanen. Branku lvů přišel hájit Finn Henrik Kiviaho. Hokejisté Mountfieldu Hradec Králové trénují 5x týdně. První přípravný zápas se čeká 5. srpna s Kolínem. My doufáme samozřejmě s klukama, že letos už to bude zase s fanouškama. To je pro nás asi to nejdůležitější, protože ta sezona bez těch fanoušků byla taková zvláštní a pro nás to je vždycky ten hnací motor v tom domácím prostředí, takže to je pro nás to nejdůležitější. A pohledem na trénink hradeckých hokejistů už se s vámi loučím. Mějte se krásně a za týden na viděnou.